uplynulých dnech nás kontaktovala celá řada z vás. Oslovila je paní Mrázová s výzvou o poskytnutí vín, která za úplatu budou zařazena do apelačního systému. Dovolujeme si podotknout, že tato aktivita je ryze soukromá. Nemá absolutně nic společného s takzvaným národním apelačním systémem, na kterém v tuto chvíli napříč podoblastmi pracujeme. Informace právě k tomuhle národnímu apelačnímu systému, průběžnému stavu prací a především kontaktním osobám, na které se se vším můžete obrátit, naleznete na stránkách uvedených v popisku. Zdravíme vás z Japonska, kde prezentujeme 17 vinařských firm. Zítra nás na světové výstavě Expo čekají hned 4 masterclass a na ně se přijde podívat až 150 japonských sommeliérů a importérů. Po delší době jsme pro vás připravili rozhovor se zástupcem Státní zemědělské a potravinářské inspekce prostřednictvím vinařského objektivu Podcast. Jsme si vědomi toho, že čas, který jsme pro tento rozhovor mohli vymezit, byl relativně krátký na to, aby jsme zodpověděli všechny detaily. Pro ty z vás, kteří mají zájem se na něco konkrétního zeptat, dotázat, máte možnost tak učinit do 26. prostřednictvím e-mailu anebo prostřednictvím sociálních sítí.